sanatoria a domovy pro nevylečitelně nemocné. Ano, snažíme se zachovat všechny lidi. Slabé i silné. Chceme jedinou věc. Zachovat život. To je cíl medicíny. Jiný mít nemůžeme. Čekal, že Svein bude jako předtím odpovídat. Ku podivu zůstal sticha. Pak vzhlédl k dceři. Deniso, nalej doktorovu Danilovi koněk. Denisa se přiblížila z karafu. Dal styl a podržel svůj pohárek. Vnímal lehké zašustění jejich šatů. A jak se k němu naklopil, zachytil slaboučkou dráždivou vůni její ruhávky. Byl by rád, v nesmyslném okamžitém chlapeckém impulzu zvedl ruku a pohledl tmavé měkké vlasy, usmívatel se. Až když přicházeli k otci, dolevil otci do sklenku a zeptal se, jestliže skutečně cítíš tak, jak mluvíš, tati, proč jsi vlastně členem správní rady nemocnice? Justus se ujímal. Nejspíš proto, že Orton Brown a spol doufají, že nezměním svou závěť. Podíval se na Brown. A přitom skrytě uvažují, že už nebudou muset čekat dlouho. Jste ke svým přátelům nespravedlivý, Justus reagoval Brown, který byl jednou směsí posměchu a vážnosti. Jenom nelžete. Stařec se opět bavil. Deniso, ty jsi mi položila otázku. Dobrá, odpovídám. Jsem členem správní rady nemocnice, protože jsem obchodník. Svět je takový, jaký je, a já jej nezměním. I když vím, v čem jsem. Ovšem člověk jako já může být vyrovnávací silou. No, moc dobře vím, co si někteří z vás o mě myslí. Že jsem věčný opozičník. Orton Brown rychle zasáhl. Neřekl vám to už někdo? No, do očí ne. Justus Svein opřel napůl pobavený, napůl zlovislý pohled na předsedu správní rady. Každá aktivita však potřebuje jakousi brzdu, která by ji regulovala. Tou usměrňující silou, tím zpomalujícím elementem jsem byl já. Až mě jednou nebude, zjistíte, vy a vaši přátelé, že si budete muset za mne najít náhradníka. Mluvíte nesmysly, jste nespravedliví ke svým vlastním pomůckám. Orton Brown se rozhodl, že bude stejně přímý. Pokračoval. Vykonal jste v Burlingtonu mnoho dobrého. Víc než mnozí. Hostitel se ve svém křesle trošku schopnil. Zabručil. Známe ve skutečnosti své vlastní pomůcky. Známe. Vzhlédl a dodal. Očekáváte ode mne velký dar pro přístavku nemocnice. Orton Brown odpověděl nemocně. Upřímně řečeno doufáme, že budete jako obvykle štědrý. Justus Svein pronesl těžce. Předpokládám, že $250,000 by stačilo. Oden postřehl, jak Orton Brown rychle nadechl. Takový dar byl skoro přebychový, daleko větší, než očekávání v těch nejoptimističtějších měsících. Brown se rozsmíl. Musím přiznat, že jste mě skoro omráčil. Neplýtvejte slovy. Majitel obchodních domů se odmlčel a otáčel v prstech nožkou své sklenky. Ještě jsem se nerozhodl, ačkoliv jsem ovšem uvažoval. Za týden nebo za 14 dnů vám sdělím své konečné stanovisko.
Pak se prudce otočil k O'Donnellovi. Hrajete šachy? O'Donnell potřásl hlavou. Od top vysokoškolských studií jsem se o to nepokoušel. Doktor Pearson a já hrajeme dost často. Podíval se zpytavě na O'Donnella. Znáte Joea Pearsona? Ovšem, dobře. Znám doktora Pearsona mnoho let, řekl Svein. Jak z nemocnice Three Counties, tak i mimo ní. Slova byla vyřčena zvolna a s rozmyslem. Nezazněl z nich varující spodní tón. A nepozazněl. Těžko bylo. Svein pokračoval. Podle mého mínění je doktor Pearson jedním z nejkvalifikovanějších lékařů v nemocnici. Doufám, že zůstane přednostou svého oddělení ještě mnoho dalších let. Respektuji bezvýhradně a naprosto jeho schopnosti a jeho úsudek. Video. Už je to tady, konstatoval O'Donnell. Zcela otevřeně a prostě je vyhlášeno ultimátum nejen předsedovi správní, ale i předsedovi lékařské ústavní rady. Přímo se mohl Justus Svein vyjádřit takto. Chcete-li mou $250 000, ruce pryč od Joea Pearsona. Gordon Brown, jeho žena Amelia a O'Donnell, usazení vedle sebe na předních sedadlech Brownova Lincolnu se schrnovací střechou, se vraceli pozdě večer k městu. Zprvu všichni mlčeli. Pak se Amelia otázala. Byla ta $250 000 myšlena vážně. Manžel jí odpověděl, bude-li chtít, je schopen jí dát. O'Donnell se zeptal, a všiml si vzpomínky? No. Brown odpověděl chladně, střízlivě a bez snahy dál o tom debatovat. Tak ti teda pěkně děkuju, zahrnoval v duchu O'Donnell. Dodržení Sveinovy podmínky bude zřejmě jeho starostí, ne problémem předsedy správní rady. Vysadili ho před domem, kde bydlel. Při loučení Amelia prohodila Kente, abys viděl, Denisa je rozloučená, není však rozvedená. Jsou mezi nimi nějaké neshody, o kterých se nikdy nehovoří. Má 2 děti na gymnáziu, je jí 39 let. Gordon Brown se zeptal, proč mu tohle všechno povídáš? Amelia se usmála. Určitě by to rád věděl. Dotkla se letmo paže svého muže. Můj milý, ty bys nikdy nemohl být ženou. Ani kdyby tě operovali. O'Donnell hleděl za odjíždějícím Lincolnem a uvažoval, jak ho Amelia mohla prohlédnout. Snad slyšela, jak se s Denisou Kvencovou loučil. Zdvořile poznamenal něco o naději, že ji zase uvidí. Odpověděla, bydlím s dětmi v New Yorku, až tam příště přijedete, navštivte. O'Donnell byl na vážkách, zda by se přeci jen neměl přihlásit na konferenci chirurgů, která bude příští měsíc. I když před týdnem rozhodl, že tam nepojede. Zcela neočekávaně si vzpomněl na Lucy Grangerovou. Tam měl nepříjemný pocit, že se vůči ní provinil. Přišel chodník a jak se blížil ke vchodu domu, vyrušil ho z myšlenek pozdrav. Dobrý večer, doktore O'Donnell. Ohlédl se a poznal Sidnse, sekundáře ze svého oddělení. Doprovázel hezkou brunetku, jejíž obličej mu byl nějak povědomý. A pravděpodobně jedna ze sester Žáký, pomyslel si. Byla přibližně v tom věku. Usmál se na oba. Dobrou noc. Odemkl skleněné dveře, prošel halou a vstoupil do víta. Vivien podotkla. Vypadal nějak ustaraný. Sidns zahlaval veselé. Pochybuju, jasná očko. Až se dostaneme tam, kde je teď on, bude nám hej.
Vraceli se po skončeném programu k nemocnici Sri Counties. Viděli dobrý, veselý, hlučný musical, při kterém se oba dosyta nasmáli. Drželi se za ruce. Mike položil dvakrát paži kolem opěradla, vyvíjeni na sedadle, nechali trochu klesnout a objali ji kolem ramen. Vivian neprojevila nejmenší nesouhlas. Při večeři před představením si povídali o sobě. Vivian se ho vyptávala, jaké má plány v chirurgii, a on na oplátku vyzvídal, proč si zvolila povolání ošetřovatelky. Nebudu to asi umět vysvětlit, Majku, zadumala se. Ale odedávna jsem si přála ošetřovatelství. Přiznala, že rodiče si její volbou nesouhlasili, ale protože věděli, že její rozhodnutí je nezměnitelné, ustoupili. Chtěla jsem mít prostě hodně samostatné povolání. Ošetřovatelství nejvíc odpovídalo mým představám. Splňuje je i teď, zeptal se Silas. Ano, určitě, přitakla. Ovšem, někdy výjimečně, když jsem k smrti unavená, nebo když vidím v nemocnici něco otřesného, začnu vzpomínat na domov a ptám se sama sebe, jestli všechno stojí za tu dřinu, když existuje tolik snadnějších zaměstnání, kde bych se mohla uplatnit. Ale takové okamžiky asi přepadnou každého. Jinak jsem úplně spokojená. Smála se a dodala. Víte, Majku, já jsem strašně cílevědomá. Rozhodla jsem se, že se stanu zdravotní sestrou a budu jí. Věřím, že svého cíle dosáhneš, souhlasil Mike. Kradmo na ní pohlédl a přímo vnímal její vnitřní sílu, houževnatost její povahy, která se skrývala za jemnou ženskou krásou. Znovu, jako už před 2 dny, Mike Simmons cítil, jak se mu tep zrychluje. Ale znovu se varoval. Žádné závazky. Je v podstatě o čistě biologickou záležitost. Byla skoro půlnoc. Vivian si obstarala propustku, takže nemuseli pospíchat. Starší sestry, které se školily ještě za spartánského režimu, žehrali, že dnešní studentky mají příliš mnoho volnosti. V praxi se většinou zneužívala jen zřídka. Mike stiskl dívčí. Pojďme parkem. Vivian se zasmála. Vida. Stará známá písnička. Ale nijak neodporovala, když jí vedl branou do parku. V temnotě rozeznala alej topolů a pod nohama ucítila měkkou trávu. Umím mnoho starých písniček. Je to jedna z mých specialit. Sklouzl paží k jejímu boku a vzal ji za ruku. Chcete slyšet další? No jakou například? Přes vnější sebejistotu se její hlas zachová. No tak třeba to. Mike se zastavil, objal jí kolem ramen a obrátil tváří k sobě. V zápětí jí vtiskl na rty vřelé políbení. Vivianino srdce se rozběhlo sice rychleji, ale ne natolik, aby nedovedla rozumem zvážit situaci. Měla Majka srazit hned, anebo povolit mu ještě kruček. Byla si velmi dobře vědoma, že jestli nepodnikne nic teď, později nemusí být snadné postavit ráz usednutému příběhu. Vivian už věděla, že má Majka ráda. A tušila, že by ho mohla mít ještě raději. Byl fyzicky přitažlivý, oba byli mladí. Líbali se znovu a znovu. Rozechvěla se touhou, vracela mu do ruky. Mike pronikl špičkou jazyka hradbou jejich zoubků. A jak se jim dotkl hrotu jejího jazyčku, vzrušil Vivian výboj rozkoše. Mike sevřel těsný paže kolem jejího těla. Přes tenké lední šaty vnímala stále silněji tlak jeho nohou. Jeho chvějící se ruce jí hladily záda. Pravá klesla hlouběji. Přejížděla vždy horouzněji její bok. A každé pohlazení jí
tulilo kůžej k němu. Jeho tělo se tisklo k jejímu.